Je půlka září a jsme na předposledním podniku mistrovství republiky na Slovensku na okruhu v Dlhej. Dneska se podíváme, kdo s čím disponuje, co se týče přepravy motocyklů a s tím spojeného zázemí. Tak tohle je naše závodnické zázemí. Ve velkých motorkách se tomu říká depo. My si to vozíme samozřejmě v autech, jezdíme v partě ve čtyřech lidech, dva závodníci, dva tátové. Máme jedno, druhý auto, jsou to dodávky, do kterých musíme všechno nacpat. A protože ten víkend nechceme ztrácet čas, tak nejezdíme jíst do hospody, ale všechno si tady děláme sami. Takže tady ve velký bedně máme kuchyň, kompletní, grill, rychlovarná konvice, nádobí, rýžovar, remoska, vařič a tady si vaříme. Vaření mám na starosti já, protože jsem trochu lemp a neumím montovat motorky, respektive mě to nebaví. To má na starosti buď Erich nebo nějaký další kluci. Samozřejmě nezbytnost, náhradní gumy, v bednách jsou náhradní díly, přípravky, čističe, blablabla, náhradní kapoty. Musíme si sebou samozřejmě vozit stany, bez kterých by se to neobešlo. Nezbytnost číslo 3, lednice na pivo. Jídlo, plachty a v podstatě to je všechno. No nic, na závody jsme si pořídili vlek, jelikož toho vozíme víc. Každý má vlastně dvě motorky, jednu na sucho, jednu na mokro, no prostě kdyby se něco stalo, není čas řešit nějaký velký opravy, takže každý má dvě motorky. Takže jezdíme s vlekem, už jenom kvůli váhám, aby jsme nebyli přetížený. Vlek táháme normálně za bytňákem, anebo za dodávkou, podle toho nějaký jedem závody, anebo na někde jedem dlouho. Jelikož jsme se rozhodli jezdit po závodech i v zahraničí, tam už to nešlo úplně jako bez stanu, aby jsme měli nějaký komfort, takže tady máme obytný auto, který je vlastně pro 6 lidí, nebo pro 5 lidí na nocleh, pro 4 na jízdu, ale víceméně jezdíme sami 3, takže ani nerozkládám přední postel, spíme všichni vzadu úplně v pohodě. Kluci tady mají zázemí, mají sprchu, všechno, je to takový jako doma zkrátka. Tak obvykle jezdíme po závodech s větším vozidlem, ale dá se to obsáhnout i v takovémhle autě třeba. Je to trošku náročnější, musíme se uskromnit trochu, ale odvezem to, protože máme ještě zatím malou motorku, nezávodíme zatím na velký, takže to v tomhle ještě se dá všechno odvést. A když všechno vyložíme, postavíme tady stáj a dílnu a kuchyň a zázemí, tak auto slouží jako ložnice.